Jsme tady opět lidi. Já vás vítám u další videa. Tohle to video bude společně s... Haló, odpovíš? Hej, slyšíš mě? Ano, počujem tě. No, už natáčíme. Prajdeme na Igvor z 108. A jo, počkej, no, jsme tady. Ale s tím. A kým máš nick v Minecraftě? 1, já nevím, teďka 1.9. User joined your channel. A pak někdo se tam připojil. User left your channel. Já nevím, někdo se zase odpojil. Já mám nick Popman po 200. Já jim dám. Channel switched. Channel switched. Jo, z toho máš Enderpearl Hoop, stroumíš. Channel switched. No. A ty chatby jdeme. A jo, sorry. Paní, do jaké farby? Já nevím, jakou chceš. Můžeme jít do red. OK, tam, tak. Tam. Ne. Jo, mám, jsem tam taky. Ty jsi peč? Jo. Nějaké VIP alebo niečo? Nemám. A ty? Portrait jsem zvalil a kýdň. Já nemám VIP. Hej, tak tady to si s tebou zahraju jednu hru, ale pak už půjdu to natáčet jinam, jinak. A tuto mapu poznám. A my ideme hneď do stredu, alebo? Jo, tak běž, ale musíš hnat. Máš zapnutý labi mod? Cože? Je labi mod zapnutý? Labi mod, ne. Jo, mám. Mhm, tak to se máš. Podle mě všechno by mělo jet tak, jak má. Já se čudem, proč mi nejdu pokládat bloky. Proč mi nejdu pokládat bloky? Lebo tu byl ten blok a tam je ten. Našli bloky, tady dost důlce. Ano. Tam věcka, to já si nazbírám. Mhm. Já mám 10, tak mi jdeš tak hoď. Já si koupím bloky. Tak jo. A střed. No už nemám. Začal jdem nám vybavu všetkým pokupovat. Jo, díky. Ne. Musíme dávat pozor na tajíčko. Mhm, zastavíš ho? Ok. Jinak já nevím, jestli tady na tom livestreamě někdo je. Seš tam ty, díváš se. Jestli to on spuštěn. Mhm. Jinak teda vítám všechny, co jsou teda na našem livestreamě.
Nebojte, pište mi když tak do komentářů, já vám budu odepisovat, tady to mám vedle sebe. Odevřený. Ale zatím nikdo nepíše do jo, je, čau Pepo. Já jsem ti dneska volal, ale ty jsi neměl čas, takže... Hej Yoshi, potřebuji helpnout. Mám proti vám meč. Jo, tak rychle přijď na to, na střed. Ok. Aj armor. Au, ne, mě tady zabije. Kam mě tady zabije? Máš nějaké dia? Oh no. Jo, mám dva diamanty, dělej. Vem si armor a pojď sem. Rychle, nebo mě zabije. Hej, abacha, jde na nás. Jo, yes. Pojď, mám pro těba armor a knotopanok. Já mám jiný dva telefonu, tak když někdo uvidí, pojďme, tak možná. Já zapínám. Jo, mám pět. A ty jste? Mám přes... A ty, jak se volá tvůj kanál? Martík. Tak. Možná ti to vyhledá nějakýho týpka, který zpívá. Ale to nejsem já. No uvidíš tam živě vysílání. Hej, diamanty už jsou to upgradenutý, nebo ještě ne? Ale počkej, jim ti hodit armor. A nebo ne. Ten meč mi hodíš, please? Pak ti něco, ten druhý. Jo, zničili nás. To je super, teď tady můžu jenom mlátit. No jasný, já jsem dead. Tak jo. Ok, takže nic. Takže tohle. Tak. Takže lidi, teď už si zahrajeme pořádnej. Teď můžeme rozjet pořádnou tu, pořádnou... No teď jsem chtěl říct držkovou, ale držková se to nedá nazvat. Takže říkejte všem tady těm, co máte, vlastně lidem, ať tady je co nejvíc lidí. Ach jo, proč ještě nikdo nedal like? Nikdo nedal like. Pepo? Pepa 152. Tak jo. Můžu Pepu dát jako svýho? Přejít na kanál, nahlásit, odstranit, dočasně uživatele zablokovat. Já nechci. Právě sleduje jeden lid, no tak to jsem řekl. Trošku vulgárně. Tak jo, přejít na kanál. Čau, na vás u další věda. Blokovat už je tohle, se zhrubodníka, to je hrvný zhrubodný. Ne, takže to nic. OK. Jinak, vlastně on tady je jenom ten Pepa, no, proč na to je blbý. Takže. Jeden kamarád mi psal a prý něco použiju do videa. Tak. A to tady za to zatím pustím. Tak. Skinny turn.
Ježky. Tady to prej. No, říkal mi, ať použiju tohle, tak jako já to zkusím. Si to tam použiju na live. Není to nahlo trochu nahlas. Zatím teda posílejte, teď bude takových 10 minut, tady to budou hrát písničky, za 10 minut to rozjedeme, když prostě nepřijdou lidi, tak nepřijdou. Haló? Lidi, napište mi do komentářů, jestli slyšíte tu písničku. Aha, tak teď už jo. Já vám dám asi trošku wow, jo, aha, to se dá. Nebo jestli někdo přišel, napište do komentářů, jestli někdo přišel. Ano, jestli ale někdo vážně přišel. Tak jo, takže já bych asi už šel začít pořádný, teda Minecraft. Teda bohužel teda pořád jenom teda, no ale bohužel dneska tady bude jenom sám. Škoda, já chtěl lomeno, lomeno lobby.
Sarem si hide and seek, jo. Tak. Dobrý, já teď zapomněl, co jsem chtěl. Jo, tady ta mapa je hodně dobrá. Tady můžete jít někam dolů, někudy. Jenomže, o, žeby. Takže já bych měl jít asi, aha. Jo, já jsem možná chtěl tu písničku. Počkat, já se nechám zabít. Jo, díky. Tak díky. Jdem, pomenu... Tak, teď vám najdu. Aha, já už vím, co jsem chtěl. Aha, on zase na zvuky není. Teda zase.
tak jo. Tady se ten livestream bude jenom pro jednoho. Aha. To už nemá cenu, takže lidi, dneska pro dnešní livestream končíme, protože prostě... No, protože prostě ne. A prostě zastavuju nahrávání. A čau. Prostě ne.